Karel Zima. Já jsem, dobrý večer, ahoj. Já jsem viděl, že ti lidi nosí dárky, tak já jsem si dovolil jablíčko ti donést. Ze zahrádky? No, skoro. Ne z mojí. Větnamská tržnice, chápu. Ne, to ne. Herec mnoha rolí, já jsem si říkal, uděláme takový medailonek na začátek a vzal jsem to chronologicky proti proudu času. Pepiku, dlužím ti něco. Ještě ne. No, tak mi počkilo. Víš co? Radši padej domů. Máš u baráku exekutory. Cože, už zase? Kdyby není konec měsíce. Dobrý den, jmenuji se Kondrát Čebesta a hledám ženu. Jsem čerstvě rozvedený, finančně zajištěný, skoro čtyřicátník, s nově nalezenou chutí do života. V České republice žije 5 897 315 žen a já věřím, že alespoň jedné z vás bych se mohl líbit. Děkuji. Není takové u vás na zámku, ale dlouho vás nezdržím. Kdo jsi? A čí kamizolu to nosíš? Nikdy jsem tě mezi svými lovci neviděl. Já jo? Dneska. Na tom nezáleží. A kdo jsem? Opravdu to chcete vědět? Ale já jsem říkala do sedmýho. Bojíš se? Ty se bojíš? Ne. Co ti je? Jdeme to celý. No, to byla první role, ne? Tak to byl teda výběr. No, reprezentativní. Takový průřez jsem udělal. To byla první role, kterou jsme končili. Silnější. To byla první hlavní role. Tak. To mi bylo 18, no, takže to je nějakých 32 let. A to bylo dělané podle skutečné události? Ano, to bylo inspirovaný skutečným spartakiádním vrahem, tím srakou, který řádil po Praze v roce 85. A jestli můžu takovou jako historku k tomu? No, to jsem tě chtěl popustit. Jestli nemáš nějakou veselou historku z natáčení. Ne, veselá není, ale jako je zajímavá v tom, že já jsem na té spartakiádě cvičil. Vlastně. Jako co? No, jako starší žák. Jako starší žák. Byl jsem asi v 7. třídě a pamatuju se na tu atmosféru, že jo, kde jsme na tom Strahově. Pro mě to byl orient, ta práva, protože jsem byl z Liberce, ještě jsem vůbec nemohl tušit ani náhodou, že budu někdy na konzervatoři, nebo že budu vůbec herec a že budu moc točit. A vím, že se všichni prostě báli, protože po Praze řádil někdo, kdo přepadává ženský. Nebylo to příjemný, on měl asi 11 pokusů, z toho 3 opravdu zabil. A kdyby mě napadlo, že za 5 let si ho zahraju. Takže jako tak. No a tak aspoň si tě doufám, lidi nestotožňovali s tou postavou, ne? Ne. Takže jo. Ale dobře, jsi mi nahrál. Ne, stalo se jediná taková věc, historka, když to šlo pak v televizi, byl to nějaký prime time v neděli v 8, tak druhý den jsem si šel na Pankráci, jsem bydl tehdy, tak jsem si šel koupit nákup do potravin a u toho oddělení s pečivem, když jsem řekl tý paní, jako, že chci třeba 4 rohlíky nebo co, tak ona takhle jako stála, můžu se postavit? Jo, jasně, vím, když si to. Tak ona takhle mě viděla, že jo? Nic neřekla a jenom udělala takhle. Tam byla paní vedoucí, pak jsem pochopil, že to je paní vedoucí a říká, paní vedoucí, to je ten vrah. Takže takhle. Silná role. Ale tak je pravda, ty jsi zahrál spoustu krásných rolí, různých uchylů, ale vy... ano. Podivínu a Magoru, to jsou tvoje slova, ale ty si myslím, že tím nejhezčím jsi chtěl být v dětství, pokud vím, ty jsi chtěl být gynekologem nebo pornohercem. No tak to nebylo úplně v dětství, bylo to, dejme tomu, mezi 12. a 15. rokem zhruba. To já jsem ještě měl dětství. A ty už jsi věděl, že pornohercem, jo? Já už jsem věděl, že tato činnost, jo. Tohle zaměstnání existuje a nějak mě to lákalo. Samozřejmě to brzy opustilo, protože je lepší jako dělat to bez té výplaty, že jo? Dobře. A to bylo v té době, kdy jsi zároveň tedy jel tu přípravu na herectví? Já vím, že jsi navštěvoval různé hudební výuky a tak? Jo, bylo to nějak, no to bylo kontinuálně tak nějak jako, jak bych to řekl, v jakém jsme pořadu, kdy to jde? To nemůžeš, to je po půl desátý. Jo. Ne, no tak, co se budeme podívat, ty ženy mě zajímaly jako celý dětství, celý život, tak nějak. Ale jsi s tím začal? Ale já se pamatuju, že ve školce se mi líbil pan učitelka, no. Učitelka? No. Tak ty holčičky, že jo? No,
Jasně. Ale... A paní učitelce bylo kolik zhruba? Já nevím, okolo třeba 23. Jo, že, takže stará. Jasně. Ale prostě už odmala, no, jakoby mě fascinovaly, ale nejenom ty tvary, ale vůbec to pohlaví jako takový. No ne, taky vím, že máš za sebou kolik, 4 takový, kdy jsi si sáhnul na hranu života, pamatuju si nějakou bouračku. Asi 4, no jedna byla nehoda, ta byla asi takový největší fuck up. Ano, rozumíte vy mladý, jo? Dobrý. Kde vlastně jsme se vraceli z divadla, náš řidič kdysi dávno, když jsem byl v angažmá v Hradci Králové, tak měl mikrospánek, tak to bylo ošklivý, tam umřel kolega vedle mě, kamarád, inspicient, a já jsem měl zranění hlavy, praskou lebku a tak, tak tam jsem byl asi jako nejblíž té druhé straně. No a pak ještě nějaký takový skoky do vody, kdy jsem si málem zlomil vlastně na natáčení a takový. Topil jsem se v jezu a tak, nějaký takový věci. Všední život. Všední život. Život takový klidného člověka vyrobí. Ale minimum z toho byla moje jako vina. Musím říct, že vždycky to byla nějaká schoda, tak za tu nehodu jsem nemohl. Jasně. Za to natáčení, skákání do vody, no tak tam došlo na nějaký komunikační šum, protože jsme stáli na lávce někde u Mimoně a chtěli na rybníku a chtěli po nás, aby jsme skočili do té vody a po mně jako po prvním, jestli umím námořníka, víš, co námořník, že dáš ruce za záda, že ano, až šipka po hlavě. Tak jsem říkal, jo, ale řekněte mi, kolik je tam vody. A ten rejža Tomáš Mašín tenkrát se podíval na toho architekta, co stavil tu lávku. Říká, hele, Vojto, kolik je vody na té lávce? Hloubka, říká, asi 2,40. Říkám, tak to je v pohodě. Jenže ten architekt mluvil o hloubce, která byla na konci té lávky. A nás tam bylo 5 a já jsem stál první od toho břehu, takže tam bylo asi 80 čísel. Takže... A po hlavě, takže ses tak jako... Po hlavě, naštěstí tam nebylo žádný kamení, ale ty hvězdičky, jak se říká, jsem viděl. Ano. Takový prskavky to byly, no. Takhle lítali takový prskavky, tak mě brněly jako prsty. 12 obratlů jsem měl rozházených. Režisér to netočil? Jo, je to natočený. Je to natočený. Je to natočený. Zapaď bábu. No ale vím, že ty máš rád motosport, že jsi závodil. Jak jsi s tom dostal? To zase je jiná historka. A tak prosím tě. Je jiná historie. Nemáš nějakou historku z dětství? To závodění začalo trošku v dětství, protože jsem v okolo 11-12 let začal jezdit na motokárách. A pak dlouho nic. A vlastně se mi splnil sen díky, musím poděkovat na dálku kamarádovi Lukášovi Langmajerovi, který závodí už dlouho, teda teď toho nechal, protože jsem skončil před ním ten poslední závod. Tím jsi mu zničil kariéru. Já nevím, jestli mi to přiznal, ale od té doby nejezdí. My víme své. Ano, my víme své. Takže ten mě dostal na jakýsi slalomový rally. To bylo sice jako žádný velký závodění, ale tam poprvé jsem se setkal s nějakou rychlostí v panenském Týnci. Od toho už byl krůček potom, protože asi by to trochu šlo, na závody do vrchu a odtamtud do rally. A to celý trvalo asi 5 let. Nádherných 5 let, za který jsem strašně vděčný. To chápu. Já jsem měl pocit, že jsi začínal v dětství někde v Rusku, v Sovětském svazu. No, to je ono, to byly ty motokáry právě. To byly... A po čemu v Sovětském svazu? Ty seš teda... Tak to je Rusko teďko rozfragmentovaný, víš, já jsem se tam zadal Rusko a vyskočil jsem. Jo, no tak byly doby, kdy se jezdilo... byly doby, kdy se jezdilo do Ruska na pionýrský tábory. No. Teda i do Ruska, když jsem byl dobrý. A já jsem měl dobrý prospěch. Ty jsi zavodměnujel? Jsem tam byl zavodměnu a v tam byl pionierský láger v Suzdalu. Ale? Kousek od Vladimíru, tam, co spadnul Gagarin, kde se zabil. Tak tam a... Tam jsi jezdil na motokáře. Tam jsem já jezdil. No, jezdil. Ono to bylo takhle totiž, to je jiná historie. Ano. No tam prostě čirou náhodou, to bylo v lese, a tam byl takový plácek asfaltovej, kde byl jakýsi zasloužilý mistr sportu Sovětského svazu v motokárách. Takový strejda, který mi přišel strašně starý, ale podle mě bylo tak 40. Hmm. Měl tepláky takhle, měl vykasaný až sem, holinky, a měl tam, jako u nás byl svazár, tak měl jako takový kroužek a měl děti, který prostě jezdili na těch motokárách. A já jsem v ní do té doby neseděl. A teď jsem to viděl, slyšel jsem ten kravál, ten smrad neuvěřitelný, tu vůni spíš, toho benzínu, a jenom jsem tam stál a koukal jsem se na ně. Všichni byli někde v lese, hráli volejbal, jako mý, a jsem se s ním vůbec neviděl. 14 dní. Protože jsem tam stál a doufal jsem, že si vystojím, jako že si vymodlím, že mě tam jednou jako nechá posadit do té motokáry. Což se podařilo, protože po 2 týdnech měli závody a já jsem se zeptal, jestli můžu ty závody jako jet. Jo, rovnou, bez tréninku. No, takhle to bylo.
A on řekl, že jo. No proč mi tam viděl, že jo? Dva týdny jsem tam byl. Ten to má v hlavě, ten co ubožáček, prostě tam stojí jako a slina mu takhle. No takže, a nejel jsem úplně špatně, akorát, jak jsem byl přemotivovaný, tak jsem na to šláp trochu víc a předposlední zatáčku jsem se roztočil, takže z toho nebylo vůbec nic. Jinak by byl fakt slavnej v Rusku. No tehdy. Jako někdo, kdo nikdy v tom neseděl a skončil by někde na bedně. Tak tam jsem poprvé seděl v motokáře. A to, i to jméno tvoje, to příjmení by se hodilo do toho Ruska, člověče. Jo, do některých, ano, částí Ruska určitě. Jo, jo, tam jsi byl hodně populární. No ne, vím, že už dneska nezávodíš, protože ty jsi, jak to říct, ty jsi věnoval jednu ledu. My jsme pozdíleli něco prostě, no, s kamarádem. Pozdíleli si tomu, říkáš. A ty, no, jsme vyjmuli, že jo, skopírovali, vložili. Já bych možná začal od začátku, kdyby to někdo nevěděl. Ty jsi věnoval... Obojí se dá říct. Jo, ty mi to neusnadňuješ. Dobře, tak jsem potkal prostě člověka, který měl v háji obě dvě ledviny a já jsem měl obě dvě dobrý. Tak jsem mu jako jednu dal. Jako jen tak si jako... No, jen tak. Ono to jako 4 měsíce jsem jezdil na nějaké vyšetření, zase tak jednoduchý to nebylo, ale nakonec to klaplo a to jsme rádi. A co na to říkali doktoři? Nejdřív nevěřili. Nebo když to tam nahlásil v té nemocnici, tak samozřejmě jsem myslel, že si jako děláme srandu a kdo to je, a ptali se, jestli jsem příbuzný, že jo, nebo jako, tak vy jste jaký kamarádi v dětství, říkal, že ne, ale určitě ho znáte, to je herec Karol Zima, takže ta paní doktorka z nefrologie říkala, jo, takhle, takže vy si z nás chcete dělat srandu, jak uskrytou kameru, tak od toho tady nejsme. Takže tomu vůbec jako nevěřil, ale pak když pochopili, že to myslíme vážně, tak já jsem tam přijel. Proklepli si mě, jestli to opravdu, jestli vím, do čeho jdu. A pak následovali 4 měsíce vyšetření a nakonec operace. Věděl jsi, do čeho jdeš? No, já jsem věděl, co chci. Do čeho jdu, to jsem úplně samozřejmě nemohl vědět, protože jsem žádnou transplantaci ledvin do té doby jako nepodstoupil. Takže to bylo všechno nový pro mě, ale byla to děsně dobrodružná cesta s dobrým koncem. Jak dlouho jsi o tom přemýšlel? Tak asi vteřinu, to se každý ptá, ale to nebylo o tom, že bych o to přemýšlel, spíš mi to jako docvaklo. Jakože když on nemá ani jednu funkční a ty máš dvě, tak co by si s tím dělal? Tak, já jsem to věděl asi 2 týdny, jak on na tom je, že na tom je opravdu špatně, protože mu zjistili dědičnou chorobu, která se nazývá policystická ledvina a vlastně to se nedá operovat a ty ledviny mu jeli na nějakých 5%. A vlastně mu nezbývalo nic jiného. Od té chvíle byl na dialýze a nezbývalo mu nic jiného, než čekat na transplantaci. A pak mě během natáčení v Ostravě, fakt jako bych věděl, na který dlaždičce to bylo, tam v tom areálu docvaklo, ty vole, teď vlastně, jestli já mám obě dobrý a on žádnou, tak mu napíšu. Takže jsem mu napsal. No. To si nechte nakonec. Ale to patří taky doktorům, teda ten potlesk, to musím říct, protože to jsou podle mě velký borci, když to dokážou, pořád to nechápu a přijde mi to jako zázrak, že něco jako pindaj, ustřihnou, dají to někam jinam, tam to přišlo a ono to normálně jako jede. A jede to dobře. No ale počkej, já vím, že ty jsi nabrýfoval svoji ledvinu, když jsi mu ji dával. Ty a ty víš všechno. Vím. Mě to říkala. To je pořád tohle. No. No ne, ale že ty jsi jako doporučil, že by měla makat. Jo, když jsme ještě byli před tou operací ty 2 dny na stejném pokoji, tak jsem mu říkal, ať se nebojí, že já jsem jako jí dal jasně najevo, aby neudělala ostudu, aby se chovala slušně a když sloužila mě, tak bude i jemu. A slouží. A to prosím tě, vy jste se předtím neznali? Víceméně ne, no. Takže to byl cizí člověk? Víceméně jo. Rozumím. Úplně cizí člověk a... Kajde, no. Já jsem cizí člověk, jo, teda. Zrovna jdu kolem tady. Ty vole! Funguje, maká, jo? Funguje, no, dobrý, už jsem tady 2,5 roku vlastně, no, od té doby a funguje, jsem tady. A tak se asi posaď. Je to tak, děkuju, vlastně jste na chvilku, díky. Normálně jako doma, je to tady. Jako doma, dobře. Jo, oni občas zatleskají. Děkuji, dobrý den, nebo večer. Teda, to jsi dobře přichystal tohleto. To jste dobře vymysleli. No tak, když se neznáte, tak jsem vás chtěl trošku představit, jo, tak. Jo.
Ne. Takže ještě jednou, Karel, čau. Jo, Karel taky, čau, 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 čau. Máš se, jak žiješ? Dobrý baráš, super, já rozkušit to. Ale jo, už tam lepší, promiň. Jo, jo, tak to víš. Tak zase druhý, no, sorry. Nepřijde, ty jsi teda co? Jak jsi reagoval, ještě najednou napsal někoho, s kým jste se neznali? A... No, tak já jsem tomu nevěřil určitě, takže přišla SMS-ka, pak jsme si volali, teda jestli to je pravda. No, Karel mi řekl, že jo, tak jsem se to snažil jako vnutit těm lékařům a oni jako říkali, že to nebude tady jako u nich. Promiň, ale přeskočil si, protože na tu moje SMS-ku přišla odpověď samozřejmě, SMS, a tam bylo, mám to někde schovaný, ty hovaďáku už nepí, nebo jsi zhulenej? Jo, tak to bylo, tak to bylo. Počkej, takže on tě trochu znal. No to ne, ale nevěřil tomu, jako no, tak třikrát jsme se viděli. Tak já vím, že Karel je trochu veselá kopa, jako, tak jsem nevěděl. Oh, tak. To je úplně jako vážný, že jo, to je takový téma, který člověk neřeší normálně, takže jsem nevěděl, no, hned, jako, jestli je to ano nebo ne. No a dobře to všechno dopadlo. Vy jste si nějak psali už v nemocnici? Po té operaci? No, nám nic jiného nezbylo, než si psát nebo volat, protože my jsme po operaci byli každý na jiném sále, na jiném pokoji. Karel byl jako v karanténě vlastně, tam k němu nikdo nesměl, nebo jenom jako v respirátorech, což teď jsme vlastně tak nějak všichni. No. Ale mohli jsme si jenom sát, my jsme spolu byli před operací, po operaci už ne. Kdyby jsme si mohli vybrat, tak jsme to chtěli opačně samozřejmě, ale protože ten čas po operaci byl těžší. Těžší. Byl složitější, ale bohužel to nejde. Rozumím. A tak se stále Edvina měla výhodu, že šla od Karla ke Karlovi, že se jako nemusela učit. To mě nenapadlo. Ona se ani neohřála, to bylo hned, jako, to bylo prostě hop, jako. No, ona se trošičku až schladila. Až se schladila trochu, no, přesně. No, ona jde do ledový tříště, asi na 7 stupňů nebo na kolik, že jo, se schladí a pak teprve jde rovnou do druhého těla. Jo. Takže takhle. No, to je neuvěřitelný příběh. Já, to asi muselo spousta lidí z toho být překvapený, než jsi to udělal. Nebo říkali doktoři, že to se nedává. Neděje často, aby... No, neděje, no. Někdo věnoval neznámému člověku? Neděje a vlastně to nechápu. Nebo nevím, proč se to neděje víc. Protože mi to přijde, proč ne? No tak jako, jestli vy máte třeba máte dvě leviny? A máte zdraví? No, tak jestli tady někdo nemáte ani jednu, tak paní vám dá? Tak to nevidíte, normálně žiju. Mám jenom jako izvu a... Hele, a co na to manželka? Bývalá, myslíš. No, bývalá manželka, ne. Protože jsem 11 let rozveden. No, samozřejmě, že jsem jako... Bývalé ledvině, tak z bývalé manželce, to je jasné. Já jsem to dlouho neříkal do té doby nikomu, dokud ta nemocnice jako to neodsouhlasila, že dobře, tak jdeme do celého toho kolotoče všech těch vyšetření. A pak, když se to rozjelo, to znamená, že na konci bylo eventuálně možné, že na to dojde, tak jsem to řekl mamince mojí, dětem a bývalé ženě a jemu příteli. No a vlastně všichni to jako s povděkem kvitovali. A manželka třeba jediná řekla, hele, je to bomba, ale neměl by si přestat s tím závoděním třeba. Říká, vidíš, to mě nenapadlo, asi jo, pak mi to řekl doktor. No, jediná moje maminka třeba, nebo jediná maminka to krásně okomentovala, a však jo, Karlíku, no tak jako, však my to takhle máme. Jako v rodině. Takže vlastně se divila nejmíň. Jo, jo. Ale ráda byla samozřejmě. No ne, a to jsi říkal, že jsi rozvedený, to je tak ušlechtilý čin, který se o tobě ví. To ti dneska musí ale přinášet spoustu žen, ne, do života. Ty jsi navíc říkal, že... Já nepotřebuju spoustu žen, protože já mám už jenom jednu ženu. No teď. Ale tak jo, Karla, já jdu každopádně. U toho nechce nejít. Díky. Karel. Já jsem tě viděl, takhle si hra. No ty si zasloužíš potles. On taky. No určitě. On taky. Žít s tvojí ledvinou. Ale, no ne, tak jsi ale říkal, že miluješ ženy, že? Dokonce jsi někde říkal, že když jsi přestal sportovat, tak jediná už sportovní aktivita, které se denodenně věnuješ, no denodenně, nevím, jestli bylo pravdivý, tak je sex. Nebylo, několikrát denně. Ne. Několikrát denně, pardon, omlouvám se. A že vlastně jako najít přítelkyni pro tebe není těžké? Čekám na otázku. Protože jestli to všechno je zatím pravda, jako všechno říkám pravda. Protože jsi úžasná povaha, vlastně nekonfliktní. Asi. A co je ta otázka? Bylo těžké najít přítelkyni novou? Ne, to tak přijde, to se asi nedá hledat. Já jsem si myslel, nebo nevěřil jsem, že se s někým takovým potkám. Ale prostě tak se něco stane, všechno se nějak jako to zařídí, ten vesmír, nebo nevím, co a je to.
No to není žádný asi jako objektivní vysvětlení. Ne, já jsem si nedával inzerát, já jsem neměl na čele napsáno, rád bych potkal někoho, s kým budu žít celý život. Jako to nebylo z toho filmu, jo? Ne. Jako v tom. V tom, ve vaně, myslím, se to jmenovalo. Nebo ano, ve vaně. Nenatočil jsi takovouhle na Facebook zdravici. Ne. Nevím, že ty jsi vždycky říkal, že ženy miluješ od dětství, že jsou mnohem zábavnější a lepší než muži? To ano, a nejenom, vůbec jako toho víc umějí. Vlastně, myslím, od přírody. Třeba porodit dítě. To je pravda. O tom víme úplný prdce, myslím. To ano, jako, to bych nechal to... potom na dalšího hosta. No. tak ty musíš být mezi nimi populární, ty jsi kutil domácí. Trošku. Prý jezdíš na chalupy, rád se tam zveš, abys tam mohl jako pomáhat? To přesně, víš všechno. No ne, protože sám nemám chalupu, tak se nechávám aspoň zvát. A mě vlastně nechcete stačí, mě pozvat na chalupy, něco bych kdybyste opravil. Náhodou někdo třeba měl má někdo chalupku, potřeboval naštípat dříví nebo tak. A klidně bez toho dříví. Ne, mě baví aspoň, nebo mám vždycky touhu každý léto, nebo dobře až do podzimu, když je všechno zelený a dá se spát na trávě a je mi jedno kde a u koho, prostě usnout na trávě, no. Někde pod stromem to je, žádná práce nevynahradí, žádná Praha. Bejt někde pryč a okolo lítají včely a tak to mám rád. No tak jsi konec konců z Liberce. No a kutila i hraješ ve Sluneční, ne vlastně, takže ty už to tak trošku s tebou jde. To není kutil. Přišel mi, že je šikovnej, nezaměstnaný, ale šikovnej. No já myslím, že ten člověk neumí vůbec nic a jestli něco umí, tak to tají, protože má 11 let, je na neschopence asi nebo kolik. Takže no, tak, jenom abych jako to když poopravil. Já kutím. Tak jsem pak taky na neskupence, to je jasný. No, ale on je pořádný, tak to je ten slaně, na co ho hraju, tak to je opravdu jako čistokrevný nemakačenko. To je jako... Jako když jsi pozvaný na tu chalupu, na to dříví a neštípeš? Asi tak. Ale ten slaněna ani za prachy, ten se nechá vyživovat a to je dneska, já jsem to dneska točil a stěžuje si pořád na něco. Buď má rameno, buď má záda, nebo má tohle, anebo má mlhu nějakou. Dneska jsem říkal, že na mě jdou návaly, že fakt nemůžu. To je fakt jako úplně čistokrevný lenoch. Rozumím. Což se ty netýká, že ty jsi v životě? Myslím, že nejsem línej, no. A že ohledně to kutilství, to mě teda jakoby baví a vzhledem k tomu, že jsme zrekonstruovali s bývalou ženou a i bez ní dohromady asi 5 bytů, tak jsem se naučil spoustu věcí, takže to mě baví. Jako blaždičky, že jo, štukovat, patra jsem si udělal sám. Ale vlastně i zahrada mě baví. Kdybych měl zahradu, jakože jsme chvilku měli na Vinohradech, vlastně v tom vnitrobloku, tak tam, když jsem šel žádat, jestli nám ji jako nepronajmou 350 metrů, tak bývalá žena říkala, dobře, ale jako budeš se o to starat ty, protože já jsem říkal, ale tam můžu mít všechno, saláty, rajčata, tohle, zasadím strom, že jo, nebo to. Dobře, ale budeš se, no, tak jsem se o to staral, všechno jsme měli. Takže jako domácí žampiony a tak dále všechno bylo? Žampiony ne, ale měl jsem třeba 2 druhy vína hroznovýho. Měl jsem žlutý maliny, červený maliny, občas nějaký salát, celoroční jahody, rajčata, těch jsem měl strašně moc. Ze 3 kytek jsem měl asi tak tunu a půl, dobře přeháním. Dobře, ale takových 50 kilo určitě. Jo. Vinohrady všechno? Všechno na Vinohrady. A za rohem byla v tržnice, ne? Skoro. A tam si dodával. To ne, my jsme to papali sami. Všechno se to spapali. No ale já taky vím, že ty jsi vášnivý. Ne, to proto není slovo. Úplně psychopatický houbař. Ty jo, jsi blízko. Já říkám, že jsem nemocnej houbař. Co to znamená? Psychopatický je taky dobrý docela. Takhle, máš u sebe nožík? To nemám. To není to nejdůležitější, mít nožík. Důležitý je se dostat do toho lesa. Se myslím. Jako no, tady by to... Praze to je teď blbý, no. Nožík by byl asi na nic. Ale ne, fakt mám to tak, že když je sezóna. No. Když teda rostou, to znamená, někdy to je od srpna, někdy to je ještě dřív, až do toho září, do října, tak když jedu na představení, anebo fakt se mi stalo i, že jsem měl něco moderovat a bylo to tak, že jsem se, věděl jsem, že přijedu na knap a že se nemůžu převlíct a jel jsem už v obleku, tak jsem musel v tom obleku na 10 minut do lesa. Ty vyskočíš z auta? Jo. A proč ne, že jo? A úprk? Teď v obleku se taky dá chodit v lese. No určitě, jako. No. Je to úcta k tomu lesu. Jednou do roka se snažím mít. Není to jako podmínka, ale baví mě to jednou za rok jít v noci na houby. S baterkou. Minulý rok jsem měl ženě. Kousek od Kolína, bomba. Ztratil jsem se? Ano.
Ale našel jsi houby. Ale našel jsem houby a chvilkama jsem měl i strach. Měl jsem jenom mobil a teď ta baterka jako ubejvala, že jo. Takže co, tak mít tam navigaci, nebo tu baterku, nebo co, a teď musím mít tudy. No prostě jsem se vydal úplně na jinou stranu a najednou jsem nebyl od auta 300 metrů, ale kilometr 300. A teď jsi v lese a totální tma. Já si říkáš, musím šetřit baterku, je to takhle. Takže ji zasneš a ty jdeš, ale nevíš, že jo, stromy. A teď hlavně se bojíš těch zvířat, který chudinky, kdyby na tebe narazili, tak zmizejí první. Ale co, kdyby tě zabili? Nezabili, ale to, že se vedle tebe něco pohne, co ty nevidíš, tak to bych dostal infarkt. Takže jsem šel a dělal jsem něco mezi wrestlingem a pravěkým člověkem. Že jsem dělal takový, jako jsem dělal výkřiky, aby se mysleli, že jsem obrovský a že mám zuby, drápy, parohy a že mám i ty jedový žlázy v zubech. A že jsem fakt jako Tyrannosaurus Rex. A dělal jsem takový jako, že to, takový nájezd, vždycky to bylo takový ostrý. Že jako takhle jsem dělal a fungovalo to. Nikde nic. Já myslím, že jsi velký člověk. Karel Zivák.